Takže ahoj všichni, zdraví vás opět Sprongs a já jsem si pro vás všechny připravil takovou menší soutěž. Bude se soutěžit o klíč do uzavřené bety hry Shootmania Storm, který vám umožní hrát Shootmany na 30 dní od aktivace klíče. K této soutěži mě vedl hlavně fakt, že mě nenapadl žádný super speciál ke 100 odběratelům a teď už je to dokonce asi přes 110, což je fakt super. A rozhodně nechci tuhle soutěž využít k získání více odběratelů, jako to dělá většina lidí, že dají soutěž a v podstatě jim jde jenom o to, aby získali odběratele a už ani nevyhlásí vítěze a tak podobně. Takže přihlášení k odběru mého kanálu je nepovinné, ale určitě by mě to potěšilo. Tak, pravidla jsou následující. Za prvé musíte napsat do komentáře k tomuto videu text "Chci Shootmany". To musíte udělat hlavně. A za druhé musíte dát like na moji novou fanpage na Facebooku, na kterou tu zrovna vidíte odkaz, a napsat komentář k příspěvku o Shootmany, kde napíšete váš YouTube nick. To proto, abych vás poznal i v komentáři pod videem. No a to je všechno. Víc toho dělat nemusíte. Výherce soutěže vylosuju náhodně a oznámím ho za týden v neděli, tudíž to je 7. října. A pokud byste nevěděli, co to vlastně Shootmania Storm je, tak se určitě podívejte na tohle moje video. Takže určitě se zapojte do soutěže a já se na vás těším u dalšího videa. Tak čau.